Chlapi, pojďme na první aktuální téma. Je to situace, která se odehrála v pondělním zápase mezi Plzní a Pardubicemi. Na mysli máme likvidační zákrok obránce Michala Houtka na plzeňského útočníka Tima Sedlunda. Ještě pár zápasů zpátky to byli spoluhráči v Plzni. Teď Sedlund zůstal bezvládně ležet na ledě, okamžitě se o něj postarala záchranka, byl převezený do nemocnice. Houdek dostal v tom zápase za napadení nebo za útok do oblasti hlavy a krku 5+ do konce utkání. A teď mu hrozí samozřejmě ještě disciplinární trest, a protože to nahráváme v úterý odpoledne, tak ještě nevíme, jak to dopadne. 1 až 4 zápasy, ve výjimečném případě může dostat Houdek i 10 zápasů. Ale když se vrátíme zpátky k tomu utkání, tak Venco, rozhodli podle tebe rozhodčí správně? V tu chvíli 5+ dokonce asi adekvátně. Tak to vůbec o tom se nemá cenu bavit. To na 5+ dokonce jasně, tam nic víc k tomu není co dodat. A já když jsem viděl poprvé ten hit, tak jsem si říkal, jakoby, že to asi nebylo třeba tak hrozný. Pak to ale opakovali a musím říct, že ten blindside, to, co vlastně z toho hokeje by mělo úplně vymizet, tak tady Houdek absolutně nepřemýšlel a vůbec nevěděl, jaký následky vlastně to, co, do čeho jde, jaký způsobí a no, určitě dostane flaster. Já bych se... Přijde ti to jako vražda, když to jako na dnes. Ale jo, když se... Dneska už jo asi, ne? Když se podíváš na to opakování, tak je to vražda. Ten hráč střílí, má, jakoby on přijede ještě fakt z té strany, kde ten Sederlund v ten moment ho nemohl vidět. Já si nemyslím, že to je vražda totiž. Jako já si myslím, že on bude do těla. Samozřejmě on je velký. On má tu zodpovědnost v tom, že by ho neměl trefit do hlavy, že jo. On do těla hráš, ale nesmíš trefit do hlavy. A jako mně to nepřijde zas tak, nebylo to zas tak dlouho po odehrání puku, bylo to možná malinko pozdic, ale nebylo to nějak extrémně bez puku. Ale když se podíváš na pohyb toho Houtka, jak ho tam jede, jako fakt jako sestřelit čistě. To si taky životě, ale jako, když jedeš na do těla, tak jdeš toho hráče zbourat, že jo? Souhlasím. Nevoláš mu, hele, teď dám dudat do těla, připrav se, ať si na to ready. Ale před těma 15 lety, jako to bylo... Skoro čistý, když to řeknu. Úplně nečistý, ale teď, jako kam jsme se dostali za těch 15 let, co z toho hokeje chceme, aby to vymizelo, tak ten hráč je nepřipravený na ten střed, střílí vlastně. Ten Houdek přijede ze strany vlastně z toho mrtvého úhlu, no a trefí ho jako rameno, hlava, pak jsme viděli ty následky. Takže já bych vůbec Houdka neomlouval tady v tom, on je ten viník a měl by být potrestaný a možná bych šel ještě do většího extrému, než 4 zápasy nebo 10. Takže za tebe je to prostě fakt jako vražda. Ještě do většího extrému. Já trošku se prikláňam na tvoju stranu, protože pro mě by to bylo 10 zápasů, jak by mu trafil hlavu. A to hned na tom videu vidíš, či mu trafil hlavu, to nemusíš mať ani zpomalený záber, ani nič podle toho, či se mu hlava pohne prvá, alebo tělo pove. A tu jednoznačně išlo tělo. Víš, odkud přichází. Ide tělo a hlava až potom. Víš, že to je pre mňa to, že ho neudrel. Čiže trest tam určitě má být. Kvůli tomu blindside hitu 100% nesouhlasím. Ale bral by som do úvahy to, že mu nešiel polovať po hlavě a rameno mal dole. Ale blindside tam, to samozřejmě to souhlasím, že to z hokeja musí spolu. Já bych ještě bral do úvahy to, že ten Michal Houdek, ten to není jeho první nějaký prohřešek nebo výstřel, že jo? Tak takže potom ano, no. To je mladý kluk, který jako ještě má kariéru před sebou, jestli si neuvědomí, že takhle nemůže jako přemýšlet v těchto rozhodujících chvílích, tak jako kolik zraní další 3-4 takhle. Nebo zastaví jeho, jakoby. Já tomu rozumím, já to chápu. Já tam jenom nevidím tu fakt, jak to bude nazývat vraždou. To, jako, že to je jako strašný zákrok. Jako, je to faul, má dostat trest, ale nevidím to teda na 7-8 zápasů. A ty, Honzo, ty jakoby máš malinko jiný náhled na věc, než jo, my bývalí hokejisti. No naštěstí, já tohle nikdy nezažil, ale jsi říkal před 15 lety, jako za tohle v 70. na... jak se to jmenuje, Broad Street, Philadelphia, tam by všichni tleskali, že? A bylo by to na metodě udělal Bobby Clark. No na to tleskali, to ještě, na to tleskali ještě Borisovi podle mě 2007 fatálně. Ale, ne? Ako tam, já si myslím, že v Americe by toto nebylo až tak striktně sledované. Dobře, víme, že ten rozdíl v ponímaní amerického a evropského hokeja je razantný a vidíme to aj na majstrovstvá světa, kedy stále se rozčulujeme aj my a myslím, že aj vy u vás v Čechách. To byl faul, lebo zahrál do těla. Možno už trošku menej posledné roky, je pravda. Ale pre mňa je najväčší rozdiel, či ideš polovať po tom hráčovi, to znamená, či mu ideš po hlave, po krku. A tuto som to nevidel, pretože ak si to aj ľudia spätne pozrú, tak on išiel ramenom dole. To je pre mňa jasný znak toho, že chceš ho zasiahnuť, ale súhlasím, že tá zodpovednosť, že ako ho zasiahneš, v tomto prípade zle,
zo slepého uhlu, tak tam musí byť na tom hráčovi, ktorý dokorčuláva. Ale to, k tomu som sa chcel vrátiť, že pre mňa je nebezpečné sa pozerať len na to, že či ide do toho súboja, lebo vždy, keď chceš dokončiť súboj, musíš korčulovať. Jasne. Lebo inak toho hráča nedobehneš, to je logické. Čiže on vždy, ten hráč, bude korčulovať smerom k tomu súboju. Ide o to, že či, a to je môj najväčší problém s týmto, či sa snaží hrať puk. A keby toto bol sekundárny hit, idem pukom do hokejky a potom ho trafím. V poriadku, 5 plus dokonca by som mu dal, ale asi by som to nechcel. Ale teraz úplne zabudol na puk a vyzerá to ako keby, a tam zase rozumiem tebe, že ako keby tá polovačka trošku potom bola, lebo puk som si nevšimol. Jordan Tutu v NHL napríklad. Že ten nevedel, že puk je na štadióne vôbec. Ten si ho nahodil, alebo ho nahodil na zadný mantinel niekto za ňo. A on, no, tak tam je obeť moja a ja ho idem zošrotovať. Hej? Takže to chceme vymazať. A tu som tak trošku videl tú neochotu hrať ten puk. To mne vnáhodil. Že? Ty říkáš, že to 5 až 7 zápasů. Já myslím, že ta dolní hranice bude 5, protože ta sezona se nějak vyvíjí. Vidíme, za co se dávají zápas 2. Němeček dostal 5, jestli se nepletu. Jasný. To je 10. Jo. A v tomhle případě, proto říkám, potom, keby mu zasiahol hlavu, tak kolko by to bylo? To by bylo 10. No. To by bylo asi kariéra možná, ale... To fakt, až tak to tvrdí? Já nevím. Ne, ty jsi mal kolko trestných minut počas kariéry? No, málo. ale to je super, mě takhle vypli na Slovanu, že jo? Blindside? Ne, blindside, ale nahrával jsem puk, Jonathan Číču si ho pěkně přebral, já jsem si říkal, tak to je hokejista, jedu s ním, povolíme 2-1. Jak už mu to cvaklo na hokejce, tak jsem začal do středu přešlapovat a vypli mě tam jako... Ale už jsi nemal puk. Už jsem neměl puk, to bylo to 3 vteřiny potom, kdy jsem ho odevzal, takže jsem do bezvědomí se lehnul, pěkně jsem usnul, probudil jsem se To jsou pro mě zákernější věci. No a ten jako... dostal 3 zápasy, ten, já nevím, nějaký... No a ty bys si jemu dal víc, jako to za to? No to bylo ale před, já nevím, 8 lety, takže ten hokej se nám zase posunul, trestá se to jinak, ale to, co trestá extraliga... Tak letos je to přemrštěný, jako dávají dost zápasů trestu za skoro nefauly a tady to, jestli potrestají 4 zápasama, tak z pohledu toho, co dostal Němeček, tak to... No v kontextu toho je to 7. To dává smysl. Ale tak si vzpomeňme, co ještě ty, když jsi podle mě přišel do Ameriky, tak tam neexistovalo, že by si za modrou čárou udělal kličku na střed, že jo? To si v životě neudělal. A dneska všichni přijíždí tu modrou čáru, že jo? Mezi nohama to honí. To mám story, můj první zápas finál v Pittsburghu a trénoval jsem celou dobu ve třetí lajně a ráno na rozbruslení se vidím v první. Sekik Hejduk. Já říkám, ty krása, to bude strašný, já jim to zkazím, to bude hrozný. No a před rozbruslením za mnou přišel Sekik a já neuměl moc anglicky, takže Milan Hejduk mi to překládal a říká mi, nedělej za modrou čáru nikde kličky. Já říkám, proč ne? Je tam kasparaitis. Říkám, aha. Tak samozřejmě ve druhé třetině jsem to zkusil. Ale s tím strachem toho, že mě tam někdo půjde jako vymrtvit, tak jsem to jenom hodil za sebe a Sekik si to vzal a dal Hejdukovi a gól. Ale o tom byl? Je, podle mě, že to je přesně o to tomu obrancovi alebo brániacemu hráčovi ide, aby si ty nebol tak sebavedomý s tým pukom, lebo v strede ihriska s ním môže byť oveľa nebezpečnejší pre tú obranu, to znamená pre mňa, ako keď sa bojíš asi popri mantinely, že si ďaleko od toho nebezpečného strieľajúceho priestoru. Takže ja rozumiem aj tým obrancom, a aj sám sebe som rozumel, prečo som nechcel, aby útočníci mi to sekali do stredu ihriska. Na druhej strane úplne rozumiem, že diváci chcú vidieť góly a chcú vidieť práve to, aby ten hráč mal možnosť si to zobrať do stredu ihriska, lebo tam viacej vymyslí. Ale je to veľmi teraz rozdielne, ako to vnímajú v Zámorí, ako to vnímame my, vždy bolo. A teraz práve si myslím, že to Zámorie sa viacej približuje k nám. Čo som si myslel vždy, že my sa budeme musieť prispôsobiť tomu, čo hrajú oni, lebo na medzinárodnej úrovni sa budeme stretávať a budeme stále vyplakávať, že ako tvrdo na nás hrajú, tak máme 2 možnosti plakať alebo sa prispôsobiť. Tak teraz tie pravidlá práve si myslím, že tomu európskemu štýlu napomáhajú.